Závěr české finále, víte, kdo podá velký favorit, jestli má velký problém na startu a bude muset dotáhnout, ale zabrala už je zpátky na postupové pozici číslo 4 na čele závodu Honza Pořízek, na dvojce je to Mára Nováček a tím, že má obrovskou páru závodník Vítek, ten má opravdu velkou kliku a už je na dvojce, no a teď je tam velký crash, a jen jsem to dořekl, tak víte, kdo to dá. Velký favorit společně s Honzou Pořízkem končí před branami finále a postupuje tak Marek Nováček, postupuje 204 Česka, to je závodník Robin